Tak, kusíme. No, odebrala. My jsme se chtěli rvat. A zbytky. A zbytky. A zbytky. A zbytky. To je lepší, toto je lepší. Toto je lepší, toto je takový džužůnek. Když se mnou budeš dělat, budeš si se mnou. Budeš si se mnou. Budeš, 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 budeš. Budeš, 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 budeš. Ty tam hlavu nemáš, jo? A tady to je takový náš rváč. By si to bytko žil? Aby se to bytko žil? A oženka by se... A už mě kousla? Oženka by se bytka žila, a tady to by se bytka žil, tady jsou dva bytka žil, toto jsou dva bytka žil, bytka žil, bytka žil, bytka žil. Můžeš, oženku, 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 oženku. Oženku, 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 oženku. Oď ty jsi můj mazílek, pojď taky na klín.
Oba dva. To máš kterého? To má modrého. Modrého, on se vrací, on je jak bumerang. On se vrací. Nejde v boje.